Ahoj děti, podíváme se na stranu 11. Je nadepsána vzájemná poloha dvou přímek. Takže když se podívám na úvodní rámeček, vidím zde dvě přímky tady také, ale jednou nemají a jednou mají společný bod a je to o rovnoběžné přímky, rovnoběžky, různoběžné přímky, různoběžky. To si myslím, že už jste někdy slyšeli, pojďme si to do té animace připomenout. Tak, co máme tady? Rovnoběžné přímky. Rovnoběžky jsou přímky, které mají mezi sebou stále stejnou vzdálenost a nikde se neprotínají. Ani na obrázku, ani mimo obrázek. Takže přímka A, přímka B, ještě rozšířená a stále stejná vzdálenost, jak na obrázku, tak dál mimo obrázek. Tak, rovnoběžky, čili nemají žádný společný bod. Nikde se neprotínají. Zapisujeme je pomocí znaku, to je dvě čárky svislé, rovnoběžné, například přímka A je rovnoběžná s přímkou B. A to je to se hodí sem k našemu příkladu. Tak, budeme pokračovat. Mm -hmm. Tak. Různoběžné přímky. Různoběžky jsou přímky, které se protínají buď na obrázku, nebo mimo obrázek. Bod, ve kterém se přímky protínají, nazýváme průsečík přímek, například bod P. Tak očekávám dva příklady. Jeden na, na, obrázku a jeden na protínání mimo obrázek. Takže přímka A, přímka B, tady se protínají, kříží se. Tady je ten průsečík, bod P. No a teďka jsem zvědavý na tom mimo obrázek. Přímka A. Aha, takže tady se to neprotíná, ale když si jakoby v hlavě představím, kam by pokračovali, protože přímka je nekonečná, tak tady se protínají. Takže různoběžky mají jeden společný bod, zapisujeme je pomocí znaku, aha, tu rovnoběžnost přeškrtneme. Takže přímka A je různoběžná s přímkou B. No a to se nám opět hodí jak tomuto příkladu, tak tomuto příkladu. Tak závěrečná rekapitulace. Rovnoběžky nikdy, nikde žádný společný bod, zapisujeme takto. Různoběžky, buď na obrázku nebo mimo něj, společný bod, kterému říkáme průsečík, a zapisujeme takto. Tak, zopakovali jsme si rovnoběžky a různoběžky.